Je 8:35 a já jedu do Prahy na natáčení videoklipu od Sárinky. Když jsme tam dorazili, nikdo kromě mě a Pauly tam ještě nebyl, takže jsme tam s ní natáčeli různý TikToky a dělali jsme tam nějaký blbosti, no. Zhruba po 10. hodině ráno přišla Sárinka. Bum, jakože už jsme tady na natáčení. Na obličej jsme si museli dát na natáčení tyto kamínky. Tady jsme si to zase užívali s Pauly. A ještě jsme se tam hodně bavili s Míšou a se Zuzkou. Tady jedu bomby s tím největším labubákem, co tam měli. Nebudu vám lhát, ale bylo to větší než moje hlava. By the way, mega vám doporučuji to zhlídnout. Fakt vyplatí se to. Na závěr jsme ještě s holkama natočili závěrečný TikTok. Samozřejmě můj oblíbený TikTok a potom jsme ještě s Pauly jeli na For On Stage koncert v Praze. Tady už jsme jeli v metru na ten koncert, ale no, stala se nám nemilá věc. Prostě se nám vylilo pití do baťohu. Ještě jsme s Pauly chvíli chodili po Praze, protože proč ne, má je to tam hezký, jsou tam hezký památky. Takže jsme se tam takhle fotili a bylo to mega fajn. Pak už jsme šli, že ho čekat na ten koncert, čekání bylo docela dlouhý, ale tak my jsme to, že ho fitli samozřejmě. Pak byl ten koncert, který jsem si teda mega užila. Pak byla autogramiáda, každopádně já už jsem hodně pospíchala, takže jsem stihla fotky jenom s Lilien a s Adelkou Hesovou, ale jinak mám jako pár videí i Kevinky a Kiarky, takže dobrý. A mega jsem si to užila, tu autogramiádu, bylo to fakt pecka. A ještě mám fotku s Andy. A protože jsme s Pauly potřebovala každá úplně někam jinam, tak jsem poprvé v životě sama jela metrem. Jo, možná to zní divně, poprvé sama, ale tak já nejsem z Prahy, že jo. Ty jezdící schody tam miluju mega. A úplně na závěr tady mám krásné video, jak zpívám na písničku Zakázané uvolnění od Michala Huruzy. Prostě ho hráli v rádiu, tak jsem si musela zaspívat, že jo, samozřejmě, protože miluji jeho písničky. No, každopádně to bude z dnešního videa všechno, děkuji, že jste to sledovali a bye bye! Mua.